Advent. Země pohádek, část první. Kapka tu ty fruty parfému a jdeme na to. Páni, cutie, ty záříš jako hvězda. Kdo je teď na řadě? Rim, tak jo, něco speciálního. Tohle ne, tohle taky ne, taky ne. Co? Páni, nádhera, vypadáš báječně, Lulu. A teď já. To je krásný plášť. Komu asi patří? Já myslím, že babičce. To ne, patří létajícímu vlkovi. Super vlkovi. Yeah. Jasně, super vlkovi. Vy si nepamatujete, to je ten příběh. Přeci kapesníček obřího miminka. Vyzkouším ho. Tak povídej. Králík, vidíte ho? Ne, teď já. Já ho chci vidět. Já taky. Hned po tobě. Vidím stín batolete s úplně suprovou čepicí. Žádné batole, ale nádherný dům. A teď já vidím, to je super vlk. A proč má babiččinu noční košili? Myslím, že ten plášť patří nějakému miminku. No, musíme zjistit, čí je. Komu pak asi patří? Týna! Pokud nevyčkáte, až na vás přijde řada, bezcenná bude moje rada. V mé truhle jsme našli tenhle plášť, ale bohužel nevíme, komu patří. Je kouzelný, vyzkoušej ho. Páni, kouzelný plášť se šikne? Mojí křišťálové kouli neunikne. Je to labuť či kachna? Můj bystrý zrak však nyní vidí, že je to duha jasná. Tam možná žije to miminko. Jdeme! Miluji duhové jezero. Zdá se ale, že v něm nikdo nebydlí. Není tu ani labuť, ani kachna a dokonce ani duha. Nejprve, přátelé, musíme najít miminko v jezeře a záhada pláště se nám pak otevře. V jezeře ale ve vodě nebo na ní? Ať tak či tak, je to miminko, ne drak. Takže nemáš tušení. Půjdeme ve dvojicích. Kony, ty pojď se mnou. A já půjdu s Doty. Neunesu tě. Něco slyším. Tamhle někdo je. Jdeme pro tebe, Mimi. Ještě 5 minut. To je celá ona. Ale byl to jiný zvuk. Já nevím. Všichni za mnou. Kam jdete? Tudy. Kudy? Jú. Kdo jsi? Já jsem Sydney, strážce a ochránce duhy a všech jejich příběhů. Ale co tady děláte vy? Našla jsem tenhle úžasný plášť, jenže nevíme, komu patří. Chceme ho vrátit miminku. Je velmi neobvyklý. Vidíme v něm věci, které... Zvláštní, neuvěřitelné. Přesně tak, ano. Jsou to věci z úžasné krajiny. Dokážu vám pomoct. Můžu si ho teď vzít? Tohle není jen tak obyčejný plášť. Uvidíte. Opatrně, drž se! Ztrácím kontrolu! To byl ofous. Ano, ale co ta kniha? Snaž se nezakopnout, ať do té knihy tady dole můžu nahlédnout. Tahle ta kniha vás zavede za tou, které patří tenhle plášť a komu moc chybí. Teď už ale musíte pokračovat v cestě sami. Páni! Před mnoha a mnoha lety žila všechna miminka z pohádky a z údolí v míru. Ale pak miminka z údolí přestala číst a kousek po kousku začala zapomínat své oblíbené postavy a jejich příběhy, dokud téměř nezmizela. To ne! Proto jsou v knize bílé stránky, že? Jako Sydney. Vy to však můžete napravit, protože každý den prožijete příběh, historku, která dotvoří tuto knihu. Nová země, tamhle, podívejte. Vypadá jako ta kniha z jezera. Žije tu miminko s pláštěm. Kam vedou všechny ty cesty? Sledujte pozorně značky a zjistíte, kudy máte jít. Na každé z těchto cest prožijete jednu pohádku. Pokračování příště.
minulém díle. To je ale krásný plášť, komu asi patří? Jú, Viola Buď. Každý den prožijete příběh, historku, která dotvoří tuto knihu. Storyland, za mě pohádek, část druhá. Jú, kde to jsme? Bude tu miminko v plášti? Aha, kdo je tohle? Ahoj, vy jste tu nový. Něco tady chybí. Miminko s červeným pláštěm. Kdo jsi? Tvůj košík? Můj červený plášť? Miminko, které hledáme! Udělala jsem si jeden z kousků látek, ale není to ono. Červený je jedinečný, je vyrobený z látek, které lze najít pouze a jenom jednou za tisíc let. Díky. Díky. Jsem Scarlett. Ta slavná návrhářka Storylandu. No. Scarlett? Je snad někomu z vás povědomá? Mě totiž ne. Hezky po pořádku. Co je to za pohádku? Co jste zač? Já jsem slavná. Teď mám jen jednoho zákazníka, protože jsem roztržitá a objednávky doručuji pozdě, ale navrhla jsem nové vezva oblečení. Hele, můj košík? To ne. Ztratila jsem ho. Musím běžet. Musím ušít nové šaty a doručit je dřív, než zazvoní třetí zvon. Jinak přijdu o jediného zákazníka. Kde jsem ho jen nechala? Počkej, odletěl tímhle směrem. Ale ne. Aha, počkat, tady není. Tady taky ne. Kam jenom spadnu? Ten košík zatím nevidíme, ale společně se nad tím zamyslíme. Já jsem tak unavená. Ale to nejde. Nezbývá už moc času a na nové šaty bohužel nemám látky. Přijdu o jediného zákazníka. Netrap se. Máš nás a taky plášť ušitý z malých kousků látek. Uděláme z něj nejvíc nádherné oblečení. Vážně? Jste skvělý. Pojďte za mnou. Slyšeli jste to? Uděláme to takhle. Chci ti pomoct. Co mám dělat? Umím například tohle. Páni, jak to děláš? Ty létáš. Můj kamarád Peter to umí stejně jako ty. Můj vlk to zbožňuje. Cože? Tady je někde vlk? Ano, jmenuje se Keira a moc ráda jí. Je to šelma. Vlk bude a do náruče ti uteče. Do mé náruče? Sežere mě. Pozor. Kousky. Kam utíkáš? Chceš se snad vyhnout tomu šití? To je prima hra. Scarlett, neroztyluj se, nebo to nikdy v životě nestihnem. Zvony. Dobře, tak jo. Nejprve nakreslíme střih a pak na něj položíme kousky látek a nakonec je sešijeme. Stihli jsme to. Jú, prima! Jú, zvládli jsme to! Vlk! Ty jsi ale roztomilý malý vlček. Keiro, našla si ho včas. Piggy bude mít dvoje šaty. Jsem tady. Ukáž? Páni jsou dokonalé. Ten plášť už si vzpomínám. Vždyť ten je přeci ze Scarlettiny pohádky o červené karkulce. To je pravda. Je skutečná. Moc ti děkuju, Scarlett. Brze si je obléknu. A jsou to dvoje a nádherné. Zvládli jsme to. Ano. Oslava se trochu protáhla a Scarlett ještě spí. Nechci ji ale probudit. Co jí nechat dopis na rozloučenou? Já. Miminko, počkejte, neodcházejte. Něco speciálního jsem pro vás vyrobila. Páni, jsou překrásné. Díky. Super. Byli jste mi fakt neskutečně velkou inspirací. Potřebovala jsem malinko usměrnit. Až se vrátíte do Storylandu, zažijete s vašimi obličky další dobrodružství. Jste báječní. Děkujeme ti. Storyland Magic Tears. A tak Scarlett, znovu soustředěná a plná inspirace, navrhla a vyrobila unikátní módní kreace. Páni! Odkud se vracíte? Máte nádherné šaty! S těmito šaty nás čeká spousta dalších dobrodružství.
Výborně, Bruny. Týno, ještě trochu. Doty, vedeš si skvěle. Do toho, miminka. Čeká nás přeci balonková oslava. Hele, jeden letí pryč. Něco ho odfouklo. Hele, všechny odlétají. Balonky, vraťte se. Oslava je tady. Ta kniha, to ona balonky přitahuje. Ve Storylandu se evidentně něco děje a my nevíme, kam to celé spěje. Tak se na to pojďme podívat. Bylo jedno velmi šťastné miminko, co chystalo oslavu, která se odehrávala denně. Za balónky musíme jít, máme-li tu záhadu vyřešit. Tak hrozně moc se těším na naše další dobrodružství. Hele, ještě jsme neskončili, vraťte se! Podívej, kdo je to? Ale... Nechoďte pryč! Ahoj, já jsem Doty, jak říkají tobě? Alice! Co se stalo, proč jsi tak smutná? Protože nemám s kým oslavit své nenarozeniny. Není přece hrozné trávit takový den o samotě. Nenarozeniny? Když jsou vaše narozeniny v den, kdy jste se narodili, tak nenarozeniny jsou... Všechny ostatní dny. A co tvůj kamarád? Já nevím. Rabi chodí na všechny moje oslavy, ale dnes bohužel nepřišla. Ha? No konečně, Rabi, co tě tak zdrželo? Už dost, Rabi. Jak chceš s tím smutným obličejem slavit moje nenarozeniny? Žádný strach, Alice. My je s tebou oslavíme. Zaspíváme ti hodně štěstí zdra. To jsou nenarozeniny. Já ti zaspívám. We wish you a very happy, happy, happy birthday. Slavím ten den? Své narozeniny přece! A teď nejprve musíme na dortu sfouknout svíčky. Sfouknem všechny ty svíčky bez chybičky. My ti pomůžeme. Bravo! Bezvá! Nesfoukli se? Zkuste to znovu. Můj dort! Ofous! Už zase? Nevidíš, že nemám čas? Moje nenarozeniny jsou totiž nejdůležitější. Oslava pokračuje. Alice, slavíme to tu už celý den. Je čas jít domů a vyspat se. Ještě nemůžete odejít. Podívejte, kolik tu čeká nerozbalených dárků. Pane, jo, těch ale je. Vždyť tě ani před koncem tvých nenarozenin nestihnem rozbalit. A co takhle slavit něco jiného? Moje nenarozeniny nikdy nekončí, protože je slavím úplně každý den. Kam pak všichni pospícháte? A kde jste vzali všechny tyhle? Tak jo, kolik po sobě jdoucích nenarozenin si slavila? Nevím, ztratila jsem přehled, ale vím, že těch dalších 100 chci rozhodně slavit s vámi. Dalších 100? To už je na mě moc. No tak, miminka, dobyj další písničku. Došly mi nápady. Jdeme sfouknout kouzelné svíčky. Nejdou sfouknout. Bruny, použij své bubliny a naplni šálky. Šálky? Ty myslíš tamhle ty? Hej, moje šálky! Mizíme, dokud si nás nevšímá. Poběžte. Hej, kam jdete? Nikdo nemůže jen tak opustit mou oslavu. Můj dort! To jsou přece moje věci. Já vůbec nechápu, proč se mnou nechceš slavit moje nenarozeniny. Ty to nechápeš? Dneska má narozeniny Rabi a to se ti snažila naznačit. Páni, cítím se hrozně. Já sobecky myslím jen na sebe. Jistě jsou důležitější věci než moje nenarozeniny. Tvoje narozeniny a všechny dárky jsou teď pro tebe. Důležité ponaučení a ví, že s novými přáteli sama není. To bylo báječné dobrodružství.
to hotové. Jo! Ve Storylandu se něco děje. Tesva byl jednou jeden stavitel. Celý vítr chtělo zastavit. Samo však nemělo šanci zvítězit. Ajajaj. Ahoj, já jsem Dreamy. Co se stalo? Už se žene. Silný vítr. Ukryt. No tak, uklidni se. Já jsem Piggy a žene se sem velmi silný vítr. Každý rok já a mý dva bráškové stavíme ukryt, abychom ochránili sochu. Ale letos jsou nachlazení. A já to musím zvládnout sama. Co se stane, když to nestihneš? Tak si vítr odnese to nejvíc nejcennější z našeho světa. Byla by to pohroma. Opravdu se moc snažím, ale když jsem na to úplně sama... Chudáčku, Piggy, ještě jsi k tomu při té práci zranila ruku. Nejsi sama, jsme odborníků tým. Vítr zastavíme, netrap se tím. Tak ty jsi taky nachlazený. Spolu budeme hotoví raz, dva. Postavíme úkryt! Do toho! Potřebujeme cement, štěrk, písek a cihly. Ano, cihly! Krůček po krůčku. Moji bráškové říkají cihla k cihle a stojí to raz, dva. Pojďme na to, miminka. Trochu sem a trochu tam. Ale ne, pozor, Doty. Zastavím čas. Může zas běžet. Kde je moje cihla? Pokud to ten náš tým nestihne, pak vítr nás brzy dostihne. Kéž by jenom nebyly tak moc těžké. A kéž by ten cement tolik nelepil. Kéž by tu nebyly lopaty. Mám nápad, co když ho postavíme ze slámy? Vidíš, půjde to mnohem rychleji. Ale rychleji neznamená... že to vydrží. Máš pravdu, sláma nebyla tak... Led. Snadněji se nosí. A je chladnější. Postavíme pro tu sochu iglu. Chce to víc ledu. Ano, spoustu. Ano. Kde jsou další bloky? No, na sluníčku roztály. Vím, že to fakt není snadné, ale musíme to udělat poctivě. Jinak silný vítr sochu odfoukne a naše snaha bude k ničemu. Piggy, uděláme to tak, jak si řekneš. Ano, uděláme. Tentokrát se to povede. Ale jenom jedna maličkost. Jak se teď odsud dostaneme? Zapomněli jsme na dveře. Spěch se vážně nevyplácí. Musíme si teď poradit nějak jinak. No, nemám tu žádnou lopatu. Kdyby ty bloky byly z ledu? To je ono, zmrzlina. vážně lahodný úkryt. Měla spravdu. Důležité je, že jsme se všichni opravdu snažili a nakonec to všechno dobře dopadlo. Tolik zmrzlin, abychom to zvládli ven, zdá se jako hotový sen. Storyland Magic Teams! A tak se malá Piggy s velkým úsilím a statečností postavila silnému větru, aby před ním zachránila celou planetu. Příběh o ní přetrvá a vítr už se zle nezachová.
Fantasybum, část první. Daisy, dej do toho víc energie. A raz, dva, tři a... There were three explorer babies who dreamed of a colorful world. A big tree, it's a sign. It took the babies to another land. And they discovered a world under the rainbow. It came out of its roots and a big crack opened. And Fantasy World was in danger. The pink baby tried to save us and with her born... Máš to špatně. Ne deskou, ale mečem, svým mečem. To přeci není takový rozdíl. A se svým mečem se ji pokusila uzavřít. But she disappeared and came back to her world. To je písnička Baby Sauru a musí být úplně dokonalá. Teď si poslechnu sbory. Pink, green and blue. And any other colors that we're going to find. It doesn't matter where you are. I can see you, you can see me. This is our greatest power. Ještě jednou, celé znovu. Potřebuju pauzu a mám žízeň. Čas na šlofíka. Nechápete, tohle je výjimečná písnička. Dokud ji nebudete znát nazpaměť, žádný odpočinek. Já se odsud ani nehnu. My taky ne. Bez přestávky to nezvládnu. Tak dobře, dobře. Dino, počkej. Vždyť je to téměř dokonalé. Téměř dokonalé, ale pro tuhle písničku nestačí. Půjdu za ní. Pojeď, Naro. Dino, kde je? Chová se kvůli té písničce divně. Proč je pro ní tak moc důležitá? Co to je? Za mnou, Naro. No bezva, kouzelný meč. Dýně se bude jistě ohromně líbit. Páni, já mám sílu. Jasně, to bude určitě nesí. Pojď, Naro, ty budou koukat. Zpátky na zkoušku. A svým mečem vše zavřít zkusila. But she disappeared and came back to her world. Miminka, miminka, miminka! Podívejte, co jsem právě našel. Zrovna takový meč, o kterém zpíváte. Páni! To snad není možný, ne! Ne! Co je to s Dino? Chová se teď opravdu velmi podivně. Můj! Kdo je to, miminko? Ona je tak... krásná. Vezmi si meč, stelo, říše fantazy. Bum! Nejspíš naznačuje, že v říši fantazy něco praskne, že by bylo. Nebezpečí, všechna kouzla na pomoc hned. To má být hádanka. Máš prima kostým. To je pravda. Žádný kostým. Stela potřebuje dobrodruhy. Jen dobrodruzy zachrání říši fantazy. Já jsem velký dobrodruh, jen se podívej. Tak jo. Dobrodruzi, spojte se. Dobrodruzi v růžové. Páni, přesná. Věci, kouzla, říše, fantazy, bum! Dino, oni sebrali meč naší kamarádky Stely. Musíme i hned zjistit, kde Stela je, protože cítím, že se teď něco děje. Když se okamžitě nic nepodnikne, říše fantazy následně hned zanikne. Kolik existuje říší? Storyland, zátoka Tutti Frutti, údolí kojeneckých lahví a říše fantazy. Kouzlo z každé říše, jinak říše fantazy, bum! Bude výbuch! Zdá se, že odpovědí jsou kouzelné dudlíky z úplně každé říše. Pojďme si do údolí kojeneckých lahví pro pomoc. Hej! Dina? Dina? Stelo? Hrozně dlouho jsme tě neviděli. Oni se snad znají? Já nevím. Stele bylo smutno. Teď už není času na zbyt. 4 dudlíky i hned získat musíme, jinak říši fantazy už neuvidíme. Vyrážíme! Potřebujeme zlatý dudlík. Ale vraťte mi ho. První kouzlo a teď rychle další. Musíme co nejdřív získat zbytek všech dudlíků. Utíkejte, utíkejte! Pomoc, pomoc! Vydrž! Pomoc! Nepouštěj mě! Pokračování příště.
píše fantazy boom. Bude výbuch. Odpovědí jsou kouzelné dudlíky z každé říše. A pomoc! Fantazy boom, část druhá. Takže tým A vyrazí pro dudlík do zátuky Tutti Frutti. Připravte se. Tým B se zase poohlédne po dudlíku ve Storylandu. To je ono. A my zase vyrazíme do říše fantazy pro diamantový dudlík a diamant. Říše fantazy je v nebezpečí. Musíme něco udělat a to rychle. Ze všeho nejdřív potřebujeme najít diamantový dudlík. Pojďme. Ano, pojďme. Ty, Narvy, proč pořád tak moc myslíš na Stelu? Když ona je tak moc statečná, myslíš, že myslí i ona na mě? Vydrž chvíli. Ani ne. Má v hlavě zmatek. Myslí jen na Díru, Týnu a Dýnu. Pojďte, miminka. Nediv se, v říši fantazy přece hrozí zánik. Ahoj. Ahoj, miminka. Vy máte krásná pyžama. Rychle, speciální dudlík. Potřebujeme ho k záchraně říše fantazy a spěcháme. Prosím. Tak jdeme. Určitě bude v továrně na pokoutky. Řekněte, kde jste vzali ta bezva pyžama? Kdybych já byl dudlík, kde bych asi tak byl? Možná, že tady. Pozor, Narvy! Buď teď raději potichu. Hej, hej, máš vážně bezva pyžamo? Díky, neviděla jsi tady speciální dudlík? Ale ano, včera u Malinového jezera, ale žádný strach, teď je v bezpečí. Hej, vzali ho Jellies, za nimi. Hele, zastavte, ne tak rychle, potřebujeme ten dudlík. Ne, ten dudlík. Vraťte ho, můj. Není čas, fantasy boom. Možná je tady, nebo tady. Tady? Takhle ho nikdy nenajdeme. Poběžte! Musíme odsud utéct! Dudy, poběžte! Bez diamantového dudlíku ale nemůžeme odjet. Já ho přeci mám. Tak o co jde? Tak honem, nemáme moc času. Vypadá to, že tady vůbec nikdo není. Haló? Hledáme speciální dudlík. Ale musíš volat hlasitěji. Naše snaha už nestačí. Potřebujeme zázrak. Hele, nehledáte tohle? To je zázrak. Děkujeme, Sydney. Času na zbyt není, vrátit se musíme bez otálení. Pravda. Tak tedy vyrážíme. Miminka, tady jste. Našli jste ho? Prima. Bezva. Doufejme, že mají i ten Tutti Frutti. Máme ho. Bezva, takže máme všechny. Dost řečí. Díře. Ale je to nebezpečné. Co když zase zmizíš? Musíme hodit speciální dudlíky. Kouzla, říše, dohromady a fantazijné boom. Jdeme. Ano. Pojďme tedy k bráně fantazy. Stelo, já... První kouzlo. Ne! Co budeme dělat? Bum! Říše fantazy zanikne. Zdá se, že konec nás nemine. Přestaňte kňourat, dotyk, dej mi hned svůj dudlík. Ty, velký dobrodruh, silný. Do toho, Stelo, dokážeš to? Konec? Ani. Zvládli jsme to. Jsi vážně kouzelný a neobyčejný. Dobrá práce, miminka. Pink, green and blue. Růžová, zelená a modrá. Vy jste ta miminka z písničky. Ta píseň je pravdivá. Ano, písnička Babysauru je o tom, jak Stella spadla do díry a zachránila říši fantazy. Tu jsem napsala pro ní. Písnička pro mě. Připraveni? Pink, green and blue. And many other colors that we're going to find. It doesn't matter where you are. I can see you, you can see me. This is our greatest power. Je nádherná. Pink magic tears! Vrátíš se teď do své říše? Zatím zůstanu tady. Fantazy ne boom, ale moje srdce boom boom. Ha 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 ha
Agáta, čarodějka v nesnázích. Jsi nejlepší mazlíček v celé říši. Ahoj, Dreamy. Páni, ty máš krásný kostým. Díky. Myslím, že ideální pro tu nejtajemnější noc v roce. Noc čarodějnic požírajících děti. Čarodějnic? Ony ale neexistují. Je to jenom oslava. Oslava s opravdu velmi zlými čarodějnicemi, které mění miminka v myši a potom je pojídají. Pojídají? To byl jen vtip. Vrať se. Dreamy, jsi připravená na Halloween? Já rozhodně ano. Cry babies, cry babies, magic tears. Ne, nahoru ne! Zastav! Přidej! Rovně! Au! Au! Promiň. Au, moje hlava! Co je? Ještě si neviděla mluvící kočku? To jsi ty, Stormy? No jo, musíme ještě trénovat. No dobře, no dobře, tak jdeme. Ale proč nechce létat? Moje koště ztratilo kouzelnou moc. Jsem nejhorší čarodějnice na světě. Protože nás viděla miminko, které není kouzelné. A přesně tohle ta čarodějnická příručka zakazuje. Já vím, tak asi možná proto kouzlo přestalo fungovat. Tak proč neskusíš nějaké nové zaklínadlo? To není tak těžké. Máš pravdu, ale které? To, jak se změnit obra? Ne, v žábu to taky ne. To je ono, jak létat vysoko. Všechno potřebné prý najdu v lese. Mravenčí slzu, botu z tonožky. Tes! Co se děje, Spote? Co? Páni, tohle je ale bezvadný kostým. Zdá se, že přítomnost obyčejných miminek nemá vliv na mé magické schopnosti. Jasně, je to jen kostým. Já jsem Agáta, takové obyčejné miminko. Já jsem Doty. Co to děláš? Jen obyčejné věci, nic kouzelného. To je přece recept. A na co? Na dort. Chybí mi pár věcí. Pomůžeš mi? Jistě. Bude zábava. Tak jo, všechno je naprosto normální. Co je to? Jestli je to vtip, tak není vtipný. Ano, a pekelně dobrý. Tak moment, tohle ale přeci není moje koště. Au. No, promiň. Vždyť patří opravdové čarodějnici. Tohle koště je kouzelné. Letěla na něm opravdová čarodějnice a kočka mluvila. Čarodějnice neexistují. Cože? To uvidíte. Kuku. Tady, podívej. Ne. Podívejte, to musí být čarodějnice. No jo, jasně. Pojďte, něco vám ukážu. Podívejte, chce hodit Doty do svého kotle a sníst ji. Musíme jí hned pomoct. Ale čarodějnice neexistují. Přesvědč se sama. Kotlík už je moc hezky rozehřátý. Ideální se v něm vykoupat. Co ty na to, Doty? Čarodějnice existují? Já to říkala. Musíme Doty zachránit. Když vyběhneme všichni na jednou, třeba se lekne. Doty, nám nesmíš! Počkat, my čarodějnice nejíme. Takže čarodějnice tedy nejsou za... Prosím, pomoz nám! Všechno je to jen moje vina. Jsem ta nejhorší čarodějnice na světě. Ta nejhorší snad ne. Mluvící kočka. Vždyť se to učíš. Kniha kouzel určitě skrývá odpověď. Věř si trochu. Už vím. Zaříkadlo, jak kouzlo zručit. To je ono. Pane času, otevři bránu a vrať všechno zase do normálu. Povedlo se. Jo. To byl ale den. Takže Connie měla fakt pravdu. Čarodějnice existují. A jsou hodné. Ale pořád se učím. Hloupost. Umíš hýbat věcmi lusknutím prstů. A taky brát zpátky kouzla. A létat na koštěti.
Ale ta nejkouzelnější věc byla najít nové přátele. Děkuju, že jste mi uvěřili. Magic Tears! A letíme! Tohle byla vážně kouzelná noc! Dobré ráno, Scarlett. Dobré ráno, Martine. Ho? Ponožka. Ta bude asi vaše, milady. V skutku. Děkuji, Martine. Rádo se stalo. Je bezva, že pomáhám přátelům. Nemyslíš, Mouse? Žádný strach, Bowie. Počkej. Tak. Nemáš zač? To ne, ten žebřík se hýbe. Už běžím. Ha? Díky, Martine. Je mi potěšením. Jsem ten nejlepší šerif. To je ale krásný den, Mouse. Moc rád pomáhám přátelům, ale je to náročné. Oh, musím se najíst. Doplnit energii. Dobře, tu máš taky něco. Miluju sýr. Už je čas jít spát, Mouse. Dobré ráno. Můj plášť, můj klobouk, můj meč, čerivský odznak a moje... kde mám svý boty? A tamhle jsou. Nechytíš mě? Nechytíte mě? Jsem unavená. To voní jako lahodný sýr. Ta vůně přichází ze Storylandu. Miminka! Byl jednou kdysi jeden šerif v jednom městě a jeho boty pořád skákaly po cestě. Podívejte. Co je to? Ty boty jsou živé. Vyfotím je, abychom si je lépe prohlédli. Nejde to, jsou moc rychlé. Promiň, ale já ti nerozumím. Říká, že je to úplná pohroma. Jsem šerif Martin a nevím, co se děje s mými botami. Že by nějaké kouzlo? Nevím, jestli kouzla do nich vklouzla. Ale já se v kouzlech vůbec nevyznám a bez bot přeci nemůžu pracovat. Musíte mi pomoct, prosím. Samozřejmě. Pojďme je najít. Opatrně, můžou vyskočit odkudkoliv. Hele, tamhle jsou, za mnou. A máme je. Páni. Ne, ne, ne. Teď se boty rozdělily, nikdy je nechytíme. Ani náhodou, vytvoříme dva týmy a uvidíte. Doty, Connie, Lady, Jeno, běžte za pravou. A zbytek z vás jde se mnou za levou. Jdeme! Ano! Ať nám neuteče! Vidíte něco, miminka? Tady nic. Tady taky nic. Smůla. Za ní! Zamotali jsme se. Odpověď. To je roztomilé. Dvě malé myšky. Ale jak se jenom dostali do bot? Díky mému oblíbenému jídlu. Kousek síra mi nejspíš spadl do bot a myši vlezly hned za ním. Ani
ani se nedivím, chutná totiž báječně. Už chápu, že občas nejsou věci takové, jaké se zdají. A každá záhada se vysvětlí. Společně jste mi pomohli získat mé boty zpět. Hurá! Díky, miminka. Bez vás bych to nikdy nezvládl. Tak skončil příběh o Martinovi v botách, co záhodu vyřešil vesele a našel přitom nové přátele. Co je s tebou, Lady? Je ti něco? Víte, co mi teď chybí? Přeci ten lahodný sýr! Protože dnes čekáme hosty. Do toho, miminka, vedete si skvěle. Dnes je skvělý den pro návštěvu zátoky Tutti Frutti. Ach, to ne. Velký šedý mrak. Ale počkat, vypadá jako stín, miminka, co chce si hrát. Nech mě na pokoji. Hej, no, to šlo lehce. Volá nás Storyland. Něco se tam děje. Převlékneme se a vyrazíme. Bylo jedno miminko, co ve dne pořád spalo a v noci jenom dovádělo. To je nová cesta. Čí pak asi je? Ne. Už jsem ti řekl, že ne. Co je to za nazlobené miminko? To zjistíme jen jedním způsobem. Já teď prostě nechci jít ven. Jestli chceš, běž si sám. S kým pak to mluví? To je Peter a já jsem jeho stín. Jeho stín? Jsem hrozně unavený a chci spát. Kdybys po nocích pořád tolik neběhal, tak bys pak nemusel celé dny spát. Vždyť já ale zase tolik neběhám. Zajdu jenom na tisíce míst a beze mě, protože já na noc mizím. No jistě, kde není světlo, není ani stín. Tak co kdybychom se teď všichni pobavili? Vsadím se, že by se potom oba usmířili. Já rád létám. Já taky, tak si dáme závod. Ale až trošičku později, teď jsem totiž unavený. Vidíte, je jasné, že Peter chodí v noci ven, protože on vůbec nechce být se mnou. Tak to ale není. Já v noci totiž... Ale nic, to není důležité. Teď se zkrátka potřebuju vyspat. A co vlastně po nocích dělá? To se ale přeci musí hned zjistit, aby to mezi nimi přestalo jiskřit. Potichu, nebo nás uslyší. Pozor, šlápli jste na mě. Překvapení, běž, Pítre. Bezva, miluju překvapení. Přišli jste mi pomoct? No jo, nešpehovali jsme tě. Páni, špítí se to. Je to jen malá hravá světluška, do pláče jí chybí jen trošička. Ano, ztratila všechny kamarády. Každou noc je hledáme, kde se dá, ale je doopravdy nemožné pátrat všude. S každou nocí svítí čím dál méně. Pomůžeme ti, jen nechápu, proč si nás nepožádal o pomoc už dřív. Já fakt nevím. Myslel jsem, že to zvládnu sám, ale ona už takhle sotva svítí. Ale ne, její záře slábne. To je hezká píšťalka. Díky hudbě zase září. Tak hraj dál. Světlušky se rozsvítí a my je najdem. Teď je nás tu na to víc. Search and search, search for the light. These little bugs can hide away. Look everywhere, they're not easy to find. They are so cute, they just want to play. The little lights that move all around, they're always playing, they fly up and down. Darkness. They're really funny and they love this tune. They're coming out to dance with the moon and they glow in the darkness. Together we will find them. Už dál nemůžu. Najdeme je, neboj, jen vydrž. Tamhle, pospěš si.
našel. Hledal jsem totiž každou noc světlušky, aby mohli být zase spolu. Proč jsi mi nic neřekl? Mohl jsem ti pomoct. Znám Storyland mnohem líp než ty. Myslíš? Do střehu. Trénoval jsi, poznám to. Doufám, že zvítězíte oba. Děkuju. Příště vás zase požádám o pomoc. A já slibuju, že už Pítra příště poslechnu. S naším skvělým týmem vždycky všechno vyřešíme. Díky, miminko. Story and Magic Tears! Stačilo Pítrův problém lehce nasvítit a on i jeho stín už se nebudou škorpit. Tak kde jste? Máte menší spoždění? Do toho, stíne, dáme závod! Oh, nech mě ještě chvíli spát. Teď chci zase já trochu odpočívat. Cvrčkovi se tu opravdu vůbec nedá spát. Někdo by mu měl něco říct. Pane Cvrčku, potřebuju spát. Jsem miminko ve vývinu, chápeš? Ahoj, Connie. Vy taky nemůžete spát? Nemůžu to jeho neustále cvrkání dostat z hlavy. Vždyť všechny kolem budí. Tak policie, ať mu domluví. Myslím, že ten zvuk přichází odtamtud. Ve Storylandu se něco děje. Chce se mi hrozně spát. Páni? Bylo jednou jedno miminko, co dokola pořád jenom lhalo. Zrovna jako divadelní loutka. Podívejte, tamhle. To jsme. Odcházíme. Pořád dokola to samé. Miminko, neodcházejte. Nevím, kam se poděla moje loutka. Jo, to určitě. Až ji najdu, zahraju vám divadlo, to vám slibuju. Záhada jak hrom, nos mu roste jako strom. To je něco. Stává se mi to často, není to legrace? Koukejte. Říká, že ztratil loutku, ale má ji přitom u sebe. Máš pravdu. Dobře. Jak ti říkají? Jsem Pinokio. Pinokio? Tu loutku máš za zády. No vážně, vůbec jsem si ji nevšiml. Jsem to ale popleta. To je zvláštní, nos mu zase o něco povyrostl. Teď, když už máš tu loutku, můžeš zahrát divadlo, že? Ano. Ne, to nemůžu, protože jsem nastydlý. Jsem tak moc nastydlý. To je ale záhada. Zdá se, že tady někdo lže. Víš co, změřím ti teplotu. Horečku teda nemáš. Pinokio vůbec nestoná. Je to jen jeho lež a výmluva. Proč pořád tolik lžeš? Já nikdy nelžu. Hele, dávej pozor. Vždy, když zalžeš, tvůj nos povyroste. To není žádná pravda. Za celý život jsem opravdu ani jednou nezalhal. To vám přísahám. Páni, ten ale narostl. Vážně, je tak velký? Nevidím ho, ale je to bezva. No a co kdybychom... Opatrně! Je tak dlouhý, že se mi na něj chytají věci. Vypadáš jako věžák na oblečení. Je tak dlouhý, že se po něm dá chodit jako po provaze. Hej, slez z mého nosu, trochu úcty. Ale ne, Kriku. Kriku, omlouvám se, Kriku, já vážně nechtělo, zasekl jsem se. To je ale nadělení. Kriku, jsi v pořádku? Říká, že můj nos ucpal vchod, takže je tam teď tma. Ale ne, chudáček, bojí se tam. Prosím, pomozte mi ho zachránit. Jistě. A raz, dva a tři. Kriku! Vidíš, co se stane, když lžeš? Lež přináší jen problémy. Ano, s delší, než si dokážeš představit. Já jsem
jsem měl pro své lži dobrý důvod, abyste věděli. Lhal jsem kvůli soutěži a potřeboval jsem dlouhou tyč na skok. Chtít použít svůj nos při skoku může jen opravdový blázen. V životě jsem nic nevyhrála, tak jsem chtěl být aspoň v něčem jednou nejlepší. Ale proč lhát, když můžeš být nejlepší se svou loutkou a potěšit s ní své přátele? Máte pravdu. Tím svým lhaním jsem ublížil kamarádům a tobě taky. Bez výhry v soutěži dokážu žít, ale bez kamarádů nikoliv. Ha, můj nos! Hele, on říká pravdu. Teď nám můžeš zahrát to divadlo, Pinokio. Ano, překvapím své kamarády a možná jim povím příběh o miminku, kterému nikdy nepřestal růst nos. Díky, miminka. Storyland Magic Tears. A tak Pinokiův nos přestal růst. Zmenšil se, protože přestal lhát a je s každým kamarád. Je mimozemšťaní! Nelži, nebo tvůj nos dopadne jako ten Pinokiův. A tím končí naše další dobrodružství. Seznam dárků jí trvá strašně dlouho. No tak, Ruty! Momentík, nechci na něco zapomenout. Co čokoládové lahvičky? Jo, ty tam mám. Tak jednu i pro mě. Jen aby na nás touhle rychlostí vůbec nějaké dárky zbyly. Já myslím, že to nestihnem. Jenom klídek, miminka, jsou Vánoce. Nejcennější je dar zvaný přátelství, i když nová křišťálová koule... Oh! Co to bylo? Nevím, zjistíme to. To ta kniha! Z knihy Studený vítr fouká. Teď ve Storylandu budem koukat. Bylo nebylo, jedno stále veselé miminko posmutnělo. Co se to tu děje? Je tady docela mlhavý. Docela? Je pěkně hustá, nic nevidím. Nemusíte mít strach, miminka. Je to v pohodě. No tak, sice se malinko bojíme, ale musíme jít dál. Neboj se, brzy se ti vrátí. Konečně jste tady. Kdo je to, miminko? A co se tu děje? Neznáte ho? To je Klaus. Letos by měl poprvé rozvážet vánoční dárky pro všechna miminka. Ta mlha mu ale všechno kazí. Hned jak k nám přijel, tak ztratil sáně. A nejhorší přišlo dnes ráno. Zmizel jeho věrný přítel Ren. A já pořád netuším, proč to udělal. Chystáme se ho jít hledat směrem na jih. Mohli byste vyrazit s Klausem pátrat na sever? Až na sever? A, jasně, jo, bez problému. Všechno začalo před týdnem. Storylandem se přehnala bouřka a odnesla mi sáně. Jasně. Spigy jsme ji trochu odvrátili, ale ten vítr byl moc silný. Pak přišla ta mlha. Čekali jsme s Renem, až zmizí, abychom se sbírali dárky. A to všechno těsně před Vánoci. Trénoval jsem celý rok, abych všem miminkům předvedl dědův smích. Ale bez Rena se smát nedokážu. Ale ne, kde tě to bolí? Nechceš něco ošetřit? Ne, Doty. Ta bolest leží někde tady. Cutie, nevidíš, jak je Klaus smutný? Lulu, co pak to děláš? Pojď sem! Ten smích od někud zná. Ho, ho, ho! Ho! To je Ren. Ten zvuk jde odtamtud. Honem! Rene, už se neboj. Ještě malinkou chvilku vydrž. Zachráníme tě. Ne, dárky, všechny podají. Klausi, počkej. Musím je chytit, aby je miminka mohla dostat k Vánocu. My podáme. Ne. Rene. Ru, musíme zachránit sáně. Zastavuji čas.
ať běží dál. Hurá! Počkat, ten tvůj smích a ty sáně, ty jsi Klaus, Santův vnouče. Ano, a tohle je Ren, můj věrný přítel. Storyland Magic Tears! A tak se miminka naučila, že to, na čem o Vánocích doopravdy nejvíc záleží, nejsou dárky, ale to, že jste spolu. Neboj se, René. My vymyslíme, jak přinést Vánoce všem miminkům na světě. Jo, rozhodli jsme se darovat něco ze svého, aby dnes večer žádné miminko nebylo bez dárku. A teď všechny dárky na sánky. Veselé Vánoce, miminka. Veselé Vánoce. Dohlédněte na to, aby na Storyland a jeho příběhy nikdy nikdo nezapomněl. Díky čtení tak budou zase všichni spolu. A jejich příběhy tu s námi zůstanou.